Automatikáci to je. Rockefeller Dinner Master. Jitří hlas, Frank, Sečoko. Nedo mě vizualizaci to pozitivní, vidím třetí oko, vizualizaci to pozitivní, jak jde do mě, vizualizaci třetí oka. Vnitřním hlasem, že se dostávám negativní. Falkem dřeji, bo myšlím se. Nic. Vyšší mozková aktivita. Automatické dodání citronem ambroze pro vyšší mozková aktivita. Vyšší mozková aktivita. Vyšší mozková negativní a třetí okem dobře pozitivní. Výjenek, vydávají materiál na třetí oko. Vybavuju mi toto pozitivní. Vidím zkontrolované a vykreslené zvolání třetího oka v to nejlepší a v ty nejlepší variace. Spolu s myslím hlasem vidím vizualizaci třetího oka. Pendákel z palatru. Jak mi zavnou kofasti, když získávám pozitivní třetího oka, které vizualizace, že mi to vybaví. Tak jak to zavnou, tam začne jet vnitřní hlas. Slova. Teda představí opak toho později, co získávám, že změna negativní. Jak mu nezadnu kofasej, tak jdu vnitřní monolog o vyprávání se o negativní nic, o cokoliv negativního. A jdu tak vnitřní hlas. Druhé prasátko vidím v bodu zadnutí očí. Třetí oko. Vás, pahoučí vás, pahouče. Sleduji své myšlenky, sleduji svou myšlenku i toch myšlenk. Když přijdu, a vyšší mozkovou aktivitu, tak si zase vrátím. Druhé pasátko v koně stolu. Jedno slovo, jsem hlasem. Jedno slovo za druhý. Spolu se snímky. Co je dobrý zvuk, to snímek. Vidím snímku a je snímek. Na druhé pasátku vidím snímky. Krátké mini filmečky. Jak jedu citronem automatickým. Jak ho zatnu s kofatikem a sobě nemočí. Jedu se zatnutým kofasixem a budem učit čitelné automatikou. Tak říkám slova, která za mě vplyvou to negativní a vidím dvě prasátka a do mě je to pozitivní. A vidím to díky čitelnou automatikou, takže to vykreslí to jsou lepší a lepší a vidím snímky. Takže jedu bych si hlasa snímky.